S čímkoliv se druhý den na své pouti setkali, všechno připadalo Elizabeth nové a zajímavé. Měla výbornou náladu, neboť se přesvědčila na vlastní oči, že sestra dobře vypadá. Přestala se tedy obávat o její zdraví a zamýšlená cesta na sever ji byla trvalým zdrojem radosti. Jakmile zahnuli ze silnice na odbočku k Hansfordu, vyhlíželi faru a očekávali ji za každým zákrutem. Cesta byla z jedné strany ohraničena plotem Rossingského parku, Elizabeth se usmála, když si vzpomněla, co všechno už slyšela o tamním panstvu. Konečně faru poznali. Zahrada svažující se k cestě, v zahradě stavení, zelené kůly a živý plot. Všechno nasvědčovalo tomu, že budou co nevidět na místě. Pan Collins s Charlotou se objevili ve dveřích, povoz zastavil před nízkými vrátky, od nichž vedla nedlouhá, štěrkem vysypaná cestička k domu. Honem vystoupili z kočáru a odstli se na ní za všeobecné radosti ze shledání, úsměvů a úklon. Paní Kolincová přítelkyni vřele uvítala a Elizabet byla čím dál tím raději, že se za ní vypravila, když viděla, jakou jí její návštěva způsobila radost. Postřehla okamžitě, že bratránek nezměnil ani v manželství své způsoby. Byl stále tak škrobeně přezdvořilý a zdržel jí pár minut u vrátek, než se jí vyptal a vyslechl, jak se daří její rodině. Pak už je bez dalších okolků, krom upozornění, jak je vchod hezky upraven, uvedl do stavení. A jakmile vstoupili do salonu, přivítal je s okázalou strojeností po druhé ve svém skromném obydlí a jako ozvěna opakoval po své ženě všechny nabídky občerstvení. Elizabeth byla připravena, že ho spatří na vrcholku slávy a když jim předváděl rozlehlé místnosti, zařízení a nábytek, nemohla se zbýt dojmu, že se obrací především na ní, jako by si přál, aby pochopila, co ztratila svým odmítnutím. Ačkoliv to všechno vypadalo útulně a pohodlně, přesto se mu nemohla zavděčit ani jediným kajícným povzdechem a spíš hleděla s údivem, jak se její přítelkyně může tvářit vesele vedle takového partnera. Když pan Collins pronesl nějakou moudrost, která mohla být jeho ženě trapná, bezděčně ji vyhledala pohledem. Tu a tam postřehla lehký ruměnec, ale většinou Charlotte moudře dělala, že neslyší, Nejprve zůstali sedět v salóně, dokud se dost nenaobdivovali každýčkému kousku zařízení. Od vitríny až po mříži u krbu. Načež vylíčili celou cestu a všechno, co se zběhlo v Londýně a pak je pan Collins vyzval, aby se prošli po zahradě. Velké a pěkně upravené, o jejíž vzhled sám pečoval. Zahradničení bylo jednou z jeho nejpřijatelnějších zálib a Elizabeth oceňovala Charlotte no sebe sebeovládání, když vykládala, že je to činnost zdraví prospěšná a že ho v ní všemožně podporuje. Vodil je po cestičkách sem i tam, sotva jim dovolil popadnout dech, aby mohli chválit tak, jak očekával a předkládal jim každý pohled s tak podrobnými komentáři, že se všechna krása vytratila. Vypočítával pole v různých směrech, věděl, kolik je stromů i v nejzdálenějším hájku leč ze všech krás, jimiž se mohla chlubit jeho zahrada, pa i širé okolí a celé království, nic se nevyrovnalo pohledu na Rosings, který se otvíral mezi stromy na kraji parku přímo proti faře. Byla to krásná nová budova, půvabně zasazená do svažujícího se terénu. Pan Collins je hodlal vést zahrady kolem svých dvou luk, ale dámy neměly střevíčky vhodné do a proto se vrátili a jeho doprovázel dál pouze Sir Charlotte zatím prováděla sestru a přítelkyni podobně a byla asi ráda, že má možnost jim ho ukázat bez manželova přispění. Nebyl velký, ale dobře stavěný a pohodlný. Všechno bylo zařízeno útulně a příhodně, což Elizabeth považovala výlučně za šarlotinu zásluhu. Jakmile se z obrazu vytratil pan Collins, bylo to skutečně nadmíru příjemné prostředí. A podle toho, s jakým neskrývaným potěšením se tu Charlotte pohybovala, vycítila Elizabeth, že se vytrácí často. Byla už zpravena, že Lady Catherine dosud dlí na venkově. Přišla na to řeč opět u večeře, kdy se k ní pan Collins přitočil se slovy. Ano, slečno Elizabeth, budete mít tu čest spatřit Lady Catherine tuto neděli v kostele. A nemusím ani zdůrazňovat, že si vás zcela podmaní. Je vlídnost a blahoskolnost sama. A nepochybně po bohoslužbě poctí i vás svou pozorností. Snad se nemýlím, když řeknu, že všechna pozvání, jimiž nás poctí během vašeho pobytu u nás, budou zahrnovat i vás a švegruši Mariu. Vyznamenává drahou Charlotu svou přízní. Večeříváme v Rosingsu dvakrát týdně a nikdy nám nedovolí odebrat si domů pěšky. Pravidelně se vracíváme v jejím kočáru, lépe řečeno v jednom z jejich kočárů, nebo těch vlastní několik. Lady Catherine je skutečně velmi úctyhodná a rozumná dáma, dodala Charlotte a ke svým sousedům na nejvýš pozorná. Máte svatou pravdu, má drahá. To říkám také. Ona je z těch vzácných žen, které člověk ani nemůže dost cít. V průběhu večera hovořili hlavně o tom, co je nového v Hertfordshiru. Vyprávěli si znovu, co si už sdělili v dopisech a když se rozešli a Elizabet se odstla o samotě ve svém pokoji, obírala se úvahami, do jaké míry je Charlotte spokojená. Snažila se pochopit, jakými prostředky ovlivňuje, a kde se bere tu sílu snášet svého manžela a musela uznat, že to všechno dělá obdivuhodně. Snažila se rovněž odhadnout, jak bude její návštěva probíhat. Zda bude klidný průběh všedních dní, často přerušován nevítanými zásahy pana Kolince a radovánkami s rosínským panstvem. Živá obrazotvornost jí to všechno brzy vykreslila. Na zítří se právě ve svém pokoji vypravovala na procházku, když tu z ničeho nic zaslechla Randal, jako by v domácnosti náhle propuklo zemětřesení. Spozornila a po chvilce slyšela, že někdo letí po schodech a hlasitě jí volá. Otevřela dveře a na odpočívadle se srazila s Marí, která rozšilením sotva dechu popadajíc ze sebe vyrazila. Je mináčku Elizo, pro boha prosím utíkej dolů do jídelny, to něco uvidíš. Neřeknu ti co. Pospěš si rychle. Marně Elizabet vyzvídala. Maria ji nechtěla nic prozradit a tak utíkali do jídelny, odkud vedla okna na zahradu, aby spatřili ten div divoucí. A sice faeton před vrátky a dvě dámy v něm. A to je všechno, zvolala Elizabeth. Já čekala, že nejméně vepři do zahrady a ona je tu jen Lady Catherine s dcerou. Kde pak je venko? Zrozila se Maria jejího omylu. To není Lady Catherine, ta starší je paní Jenkinsová, co u nich žije. A ta druhá je slečna de Birgová. Jen se na ní podívej. Taková nepatrná osůbka. Kdo by si to byl pomyslel, že může být tak malá a hubená? To je od ní bezohledné, že zdržuje Charlotte v tomhle větru venku. Proč pak nejde dál? Ona Charlotte povídala, že se to stane jen málo kdy. Když slečna de Birgová zajde dovnitř, je to o ní důkaz zcela mimořádné přízně. Zamlouvá se mi, prohlásila Elizabeth, která si na něco vzpomněla. Vypadá stonavá a hádavá. Ano, ta se k němu bude hodit. To bude pro něj ta pravá. Pan Collins i Charlotte stáli oba u vrátek a bavili se s dámami. Sir William trčel v domovních dveřích, zcela překonán vznešeností před sebou, uklánil se, jak milé slečna de Brugová, ráčila pohlédnout směrem k němu, kteráž to scéna Elizabeth náramně bavila. Konečně si všechno pověděli, dámy odjeli, ostatní se vrátili do domu. Jakmile pan Collins zahlédl obě děvčata, hned se jim měl blahopřátky k jejich šťastnému údělu, což Charlotte vysvětlila oznámením, že jsou všichni pozváni na zítří do Rosingsu na oběd. Tímto pozváním byl triumf páně Collinsů v dovršen. Nic mu nemohlo přijít více vhod, než možnost předvést ohromeným hostům znešenost své paní a ukázat jim, jak si váží jeho i jeho choti. A že mu k tomu dala příležitost nečekaně brzy, že proto ani nenalézal dost obdivných slov. Přiznávám se, pravil, že by mě bylo vůbec nepřekvapilo, kdyby nás byla její jasnost pozvala v neděli na čaj a kdybychom byli směli strávit ten večer na Rosingském zámku. Znám její dobrotu a tušil jsem tedy, že k něčemu takovému dojde. Avšak kdo by byl čekal takovouto pozornost? Kdo by si byl pomyslel, že nás pozve na oběd bezprostředně po vašem příjezdu a že to pozvání bude platit celé společnosti? Mně tato okolnost tolik nepřekvapuje, odvětil Sir William. Neboť jsem díky svému postavení měl už v životě možnost poznat mravy opravdové šlechty. U dvora nejsou případy takových vybraných způsobů nijak neobvyklé. Na zítří se nehovořilo o ničem jiném, aspoň během dopoledne, než o jejich návštěvě na zámku. Pan Collins je pečlivě poučoval, co je čeká, aby je pohled na nádherné sály, houfy služebnictva a vzácné pokrmy nevyvedl docela z míry. Když se dámy odcházely upravit, pravil Elizabeth. Nedělejte si starosti o svůj zevnějšek, drahá sestřenko. Lady Catherine od nás vůbec nevyžaduje, abychom chodili tak elegantní oblečení, jak přísluší jí a její dceři. Radil bych vám, abyste na sebe vzala prostě to, co máte nejlepšího. Více není třeba. Lady Catherine si o vás nepomyslí nic špatného, přijdete-li v prostém úboru. Přeje si, aby jistý stavovský odstup zůstával zachován. Zatímco se strojili, přiběhl dvakrát nebo třikrát k jednotlivým dveřím, vybízeli, aby si pospíšili, neboť Lady Catherine nerada na někoho s obědem čeká tak velkolepý obraz její jasnosti a zámeckého života docela vyděsil Marii Lukasovou, která nebyla zvyklá se pohybovat ve vznešené společnosti, takže očekávala svůj výstup na Rossingsu s nemenší trémou než její otec své představení u královského dvora. Počasí jim přálo a tak se jim šlo tu půl míly přes park velmi příjemně. Každý park má něco do sebe a vždycky je nač se dívat. I Elizabet se tuleco zlíbilo, třeba že nedokázala upadnout do takového vytržení, jaké pan Collins nad tímto výjevem předpokládal, a sotva na ní příliš zapůsobilo, když se jal počítat okna v předním traktu a vyčíslil, co dal Sir Louis de za sklenářské práce. Jak stoupali po schodech do haly, zmocňovala se Marie čím dál tím větší panika a ani Sir William nevypadal docela klidně. Elizabet nestrácela odvahu. Neslyšela, že by Lady Catherine vynikala tak geniálními schopnostmi nebo zázračnými cnostmi, aby ji to vyvedlo z míry. A pouhé vznešenosti založené na penězích a urozeném původu se troufala postavit bez zachvění. Ze vstupní haly, kde je pan Collins s uchváceným výrazem upozornil na velkolepý prostor a dokončené ornamenty, je sloužící doprovodili před pokojem do salonu, kde dlela Lady Catherine, její dcera a paní Jenkinsová, její jasnost ztráčila vstát, aby je přivítala, a jelikož se paní Kolincová dohodla s manželem, že hosty představí sama, odehrálo se to přijatelným způsobem, bez omlouvání a děkování, které by on byl pokládal za nezbytné. Sir William pobýval sice už na královském dvoře, ale znešenost, když ho obklopovala, ho tak dokonale ohromila, že se sotva odvážil hluboce uklonit a pak mlčky přijal místa. Jeho dcera, strachy polomrtvá, usedla na krajíček židle a nevěděla, co s očima. Elizabeth zjistila, že ji tento výjev nevyvedl z míry, takže mohla klidně pozorovat tři dámy před sebou. Lady Catherine byla vysoká, statná paní s výraznými rysy, které kdysi mohly mít svůj půvab. Neoplývala přívětivostí, ani neuvítala hosty tak, že by zapomněli na své podřadné postavení. Její vznešenost se nevyznačovala ledovým mlčením, ale cokoliv řekla, to bylo proneseno tak autoritativním tónem a s takovým vědomím vlastní důležitosti, že si Elizabeth okamžitě vzpomněla na pana Wighema a z toho, co za ten den zažila, usoudila, že je Lady Catherine přesně taková, jak on jí líčil. Jakmile si prohlédla matku, jejíž tváří hned připomněla něco z Darcyho, zahleděla se na dceru a užasla téměř stejně jako Maria, že je tak malá a hubená. Ani postavou, ani tváří nebyla po matce. Slečna Deborgová vypadala pobledle a nezdravě, její tvář nebyla ošklivá, ale docela bezvýrazná. Téměř nemluvila, jen tu a tam něco zašeptala paní Jenkinsové, která se nevyznačovala ničím zvláštním a věnovala veškerou svou pozornost slečníným slovům a nařizování stínitka, aby jí nešlo světlo do očí. Lady Catherine jim dopřála několika minutové posezení, pak ji odestala k jednomu oknu, aby se mohli obdivovat výhledu, přičemž pan Collins v roli průvodce zvlášť upozorňoval na všechny krásy, a Lady Catherine mi laskavě sdělila, že až v létě bude ten pohled skutečně stát za to. Oběd byl opravdu bohatý, Podávalo ho tolik sloužících a měl tolik chodu, kolik jim pan Collins sliboval, a jak rovněž předpokládal, usadila ho její jasnost proti sobě na opačném konci stolu a on se tam tvářil, jako by mu už život nemohl poskytnout zácnější dary. Porcoval maso, jedl a vele byl pohotově a z duše. Každý chod pochválil nejprve on a pak Sir William, jenž se už zpamatoval natolik, že dokázal opakovat všechno po svém zeťovi, až se Elizabeth divila, jak to Lady Catherine snese. Ale Lady Catherine se svým bezmezným obdivem zřejmě zavděčili. Usmívala se milostivě a zvláště tehdy, když některý pokrm ještě nikdy nejedli. Společnost se příliš neoddávala konverzaci. Elizabet byla hotova se rozhovořit, jakmile by se k tomu naskytla příležitost, ale seděla mezi Charlotou a slečnou de Burgovou. Jedna byla zaneprázněna posloucháním Lady Catherine a slečna de Burgová na ní za celý oběd ani slůvko nepromluvila. Paní Jenkinsová se hlavně zaměstnávala pozorováním, jak málo slečna de Burgová jí, nutila ji, aby ochutnula to či ono a vyjadřovala starost, není-li indisponována. Maria by se nebyla odvážila špitnout ani za živý svět a pánové pouze jedli a chválili. Když se dámy vrátili do salonu, nezbývalo jim nic jiného, než naslouchat Lady Catherine, která se neodnočila ani na okamžik, dokud nebyla podávána káva. Pronášela své názory způsobem, z něhož vysvítalo, že není zvyklá, aby jí kdokoliv čemkoliv odporoval. Vyptávala se Charlotte nezastřeně a do všech podrobností na její domácnost, Dávala jí četné rady, jak si počínat a jak má vypadat život tak malé rodiny jako její. Poučila ji o chovu dobytka i drůbeže. Elizabeth shledala, že žádná maličkost není pod úrovní zájmu této dámy velkého světa, jen když jí poskytne příležitost poroučit druhým. Během rozhovoru s paní Kolincovou se obrazila s četnými dotazy i na Marie a Elizabeth, ale především na Elizabeth, o jejíž rodině toho věděla nejméně a která jí, jak sdělila paní Kolincové, Připadala jako velmi jemná a půvabná dívka. Vyptala se jí v průběhu večera, kolik má sester, jsou-li mladší nebo starší, zda jsou všechny hezké, jakého se jim dostalo vzdělání, co má její otec za kočár a jak se jim jmenovala matka za svobodná. Elizabet měla její otázky za velmi netaktní, ale odpovídala s chladným klidem. Lady Catherine poté poznamenala: Panství vašeho pana otce má zdědit pan Collins, pokud vím kvůli vám, obrátila se na Šarlotu. Jsem tomu ráda, ale jinak nevidím důvod, proč by dcery neměly dědit. V rodině Syralů je se Brick, proti tomu nebyly námitky. Umíte hrát a zpívat, slečno Benetová? Ano, trochu. Skutku? Pak nás jistě oblažíte. Tedy až se to bude hodit. Máme tu prvotřídní nástroj. Určitě lepší než. Jednou jej vyzkoušíte. Umějí i vaše sestry hrát a zpívat? jedna ano. Proč se nenaučili všechny? Měli se tomu naučit. Slečny Websovi umějí všechny hrát a její otec není tak zámožný jako váš. Umíte kreslit? Ne, vůbec ne. Cože? A vaše sestry? Ani jedna. To je zvláštní. Zřejmě jste k tomu neměli příležitost. Paní matka s vámi měla jezdit na jaře do Londýna a tam vás nechat učit. Matinka by to byla jistě ráda učinila, ale můj otec Londýn nesnáší. Máte ještě vychovatelku? Nikdy jsme žádnou neměli. Neměli jste vychovatelku? Jak je to možné? Vychovávat doma pět dcer bez vychovatelky. To jsem ještě neslyšela. Paní matka musela dřít jako otrokyně, než vás všechny vzdělala. Elizabeth sotva dokázala potlačit úsměv, když ji ujišťovala, že tomu tak nebylo. Kdo vás tedy učil? Kdo se o vás staral? Vaše výchova musela být zanedbána, když jste neměli vychovatelku. Snad ano, ve srovnání s jinými rodinami. A však ty z nás, které měly do učení chuť, nepostrádaly možnosti. Byli jsme vedeni k tomu, abychom četli. A domácí učitelé nám dávali hodiny, jak bylo třeba. Ty, kterým se do učení nechtělo, nemuseli dělat nic. Ano, jistě. Ale tomu by byla právě vychovatelka zabránila. A kdybych byla znala vaši paní matku, byla bych jí důrazně poradila, aby si ji vzala. Říkám vám od jak živa, že nikdo nedosáhne vzdělání bez pravidelného a dlouhodobého vyučování. A na to je nejlepší vychovatelka. Je obdivuhodné, kolika rodinám jsem já už v této věci vypomohla. Těší mě, když mohu některou slečnu dobře umístit. Čtyři neteře paní Jenkinsové mají mou zásluhou skvělá místa a tuhle nedávno jsem zase doporučila jednu slečnu, o níž jsem se doslechla pouhou náhodou. A ta rodina je její nadšená. Říkala jsem vám už, paní Kolincová, že mě včera navštívila Lady Metcalfová, aby mi poděkovala. Slečna Popová prý je poklad. Našla jste mi hotový poklad, Lady Catherine, povídala. Chodí už vaše mladší sestry do společnosti slečno Benetová? Ano, Lady Catherine, všechny. Všechny? Jakže všech pět najednou? To je divné. A vy jste druhorozená. Mladší chodí do společnosti, než se starší vdají. Vaše mladší sestry musí být přece velmi mladičké. Ano, nejmladší není ještě šestnáct. Ta je skutečně asi příliš mladá na společenský život. Ale já si myslím, že by to bylo vůči mladším sestrám nespravedlivé, kdyby jim měly být odepřeny zábavy a radovánky jen proto, že starší nemají možnost nebo chuť ho nem se vdávat. Ta poslední má přece stejné právo užívat mládí jako ta první. A aby se jí v tom zabraňovalo jen z takového důvodu, to by sotva prospělo sesterským vztahům a ušlechtilým citům. Poslyšte, pravila její jasnost. Vy máte ale velmi vyhraněné názory na tak mladou dívku. Kolik pak je vám? Vzhledem k tomu, že mám tři dospělé mladší sestry, může vaše jasnost těží očekávat, že by se k tomu doznala. Na Lady Catherine byl znát úžas, že se jí nedostalo přímé odpovědi. A Elizabeth měla dojem, že je první osoba, která se kdy odvážila uchýlit k žertu před její urozenou beztaktností. Určitě vám není přes dvacet takže svůj věk nemusíte tajit. Bude mi jedna dvacet. Přidružili se k ním opět pánové a počají došlo na karetní stolky. Lady Catherine, Sir William a manželé Kolincovi zasedli k partii kvadrily. A jelikož slečna Deburgová dostala chuť za hráci kasíno, měli obě dívky tu čest, že pomohli paní Jenkinsové doplnit počet hráčů. Byla to zcela absolutně a dokonale nudná partie. Sotva padlo slovo, které by se netýkalo hry, Hleda, že paní Jenkinsová vyjádřila obavy, aby slečně debrgové nebylo zima nebo horko, aby světlo nebylo příliš prudké nebo tlumené. Mnohem více se toho hodilo u sousedního stolu. Většinou bylo slyšet Lady Catherine. Vytýkala svým třem partnerům chyby nebo jim líčila nějakou veselou příhodu, kterou zažila. Pan Collins byl zaneprázněn přitakáváním ke všemu, co její jasnost řekla, děkoval za každou dobrou kartu a omlouval se, když se mu zdálo, že těch dobrých karet dostal až moc. Sir William toho mnoho nenapovídal. Ukládal si do paměti žertovné historky a vznešená jména. Když si Lady Catherine a její dcera polibosti zahráli, zvedli se všichni od stolků, paní Kolincové byl nabídnut kočár, což vděčně přijala, a sluha pro něj okamžitě odspěchal. Společnost se zhromáždila u krbu, aby vyslechla, jaké počasí určila Lady Catherine na zítřek. Od tohoto zdroje poučení odehnal příjezd kočáru. Začetných projevů díků páně Kolincových a za neméně četných úklon si Williama se rozloučili. Jakmile se dal kočár do pohybu, už se vyptával bratránek Elizabeth, co tedy říká Rosinxu, a kvůli Charlotte se vyslovila o návštěvě příznivěji, než odpovídalo pravdě. Avšak její chvála se sebe zapřením pronesená, pana Kolince vůbec neuspokojila. A tak se musel ujmout velebení její jasnosti sám. Sir William se zdržel v Hansfordu pouze týden, ale to stačilo, aby odjížděl přesvědčen, že jeho dcera udělala skvělou partii a že takový manžel a takový sousedé se hned tak nenajdou. Dokud tu měl pan Collins syra William, trávil každé dopoledne s ním, vozil ho na projíždí ve dvoukolce, aby ho obeznámil s okolím, ale po jeho odjezdu se život v rodině vrátil do všedních kolejí. K Elizabetině úlevě tato změna neznamenala, že bydlela častěji v bratránkové společnosti, Neboť věnoval většinu času od snídaně do večeře práci na zahradě nebo četbě a psaní ve své pracovně, která měla okna na cestu před domem. Dámy vysedávaly v zadní místnosti. Elizabeth zprvu udivovalo, že Charlotte nedává přednost velkému salonu, neboť byl prostornější i pěkněji zařízený. Ale brzy pochopila, že přítelkyně k tomu má moc dobré důvody, neboť pan Collins by se byl zdržoval mnohem méně ve svém pokoji, kdyby si byli zvolili přitažlivější prostředí a velebila Šarlotu, jak to moudře zařídila. Z tohoto salonu neviděli na cestu a vděčili jen panu Kolincovi za zprávy, které povozy projeli kolem a hlavně kolikrát byl mezi nimi lehký kočárek slečně Debrgové, což jim nikdy neopomněl hlásit, ač se to stávalo téměř denně. Dost často zastavila před farou a bavila se pár minut s Šarlotou, třeba že se málo kdy dala přemluvit, aby šla dál sotva kdy uplynul den, aby pan Collins nezaběhl na Rosings a zhusta považovala jeho choď za nutné, aby jej doprovázela. Dokud si Elizabeth neuvědomila, že na panství Lady Catherine by se našla ještě jiná teplá místečka, nechápala, proč jí tolik času. Občas je i její jasnost poctila návštěvou a při této příležitosti ji neušlo ani to nejmenší, co se odehrávalo v místnosti. Proskoumala, čím se zabývají, prohlédla si jejich ruční práce a poradila jim, aby to dělali jinak. Pohanila rozmístění nábytku, nachytala služku, jak lelkuje a přijala li nějaké občerstvení, pak zřejmě jen proto, aby se ujistila, že paní Kolincová kupuje příliš velké kusy masa pro tak málo lidí. Elizabeth brzy postřehla, že tato vznešená dáma sice nemá na starosti veřejné blaho v celém hrabství, nicméně, že suverénně kraluje ve své farnosti, kde ji o každé sebe nepatrnější těžkosti informuje pan Collins. A kdykoliv dal některý chalupník najevo přílišné kverulanství, nespokojenost nebo chudobu, vplula do vesnice, urovnala spory, umlčela stížnosti a hubováním je dohnala k spokojenosti a blahobytu. Radovánky na Rosingsu se opakovaly asi dvakrát týdně, a až na to, že nyní postrádali Syra Williama a že se tedy karty hrály pouze u jediného stolku, probíhaly všechny tyto návštěvy přesně jako první. Jiných společenských událostí bylo pramálo, neboť většina sousedních rodin se pohybovala ve sféře nad poměry manželů Kolincových. To však Elizabeth příliš nevadilo a celkem trávila čas dost příjemně. Těšila se z chvíle, kdy si mohla nerušeně povídat se Charlotou a počasí bylo na tuto roční dobu nadobyčej pěkné, takže si užila i přírody. Zatímco ostatní odešli na audienci k Lady Catherine, vydávala se nejraději na procházku do aleje z jedné strany ohraničující park. Byla tam pěkná chráněná stezka, kterou si zřejmě neoblíbil nikdo kromě jí a kde se ocitla v bezpečí před zvídavostí Lady Catherine. Prvních 14 dní jejího pobytu uběhlo v klidu a míru jako voda. Blížili se velikonoce a po květné neděli očekávali na zámku návštěvu, což byla v tak malém rodinném kruhu významná událost. Elizabeth se doslechla krátce po svém příjezdu, že za pár neděl má přibýt pan Darcy, a třeba, že by dala přednost komukoliv jinému z okruhu svých známých. Přece uvítala, že přibude nová tvář na zámeckých večírcích a hodlala se pobavit tím, že bude pátrat, jsou-li úklady slečny Bingliové skutečně beznadějné, což musí vysvětnout z jeho chování k sestřence, kterou mu Lady Catherine zřejmě určila, neboť hovořila o jeho nastávající návštěvě s velikým zarosti učiněním, vylíčila jim ho v nejlepším světle a dočista ji popudilo, když zveděla, že se s ním jak Elizabeth, tak slečna Lukasová už mnohokrát setkali. Na faře byli o jeho příjezdu okamžitě zpraveni, neboť pan Kolin se procházel celé dopoledne kolem vrátnice na Hansfordské cestě, aby mu nic neušlo a jakmile jim vysekl poklonu, když povoz zatáčel do parku, hned odspěchal sdělit tuto velice zajímavou novinku doma. Na zítří se vydal bez prodlení na zámek přivítat návštěvu. A tam musel pozdravit synovce dva. Neboť pan Darcy sebou přivezl ještě plukovníka Fitzwilliama, mladšího syna svého strýce Lorda. A k údivu celé společnosti ho oba pánové doprovodili až domů. Charlotte je zahlédla z okna manželovi pracovny, jak přecházeli přes cestu, okamžitě letěla do druhé místnosti, aby oznámila děvčatům, jaká podsta je čeká, a dodala. Za tuto pozornost mohu poděkovat tobě, Elizo, mě by pan si tak rychle nevyhledal. Elizabeth měla sotva čas tuto lichotivou domněnku vyvrátit a už oznamoval zvonek jejich příchod a krátce na to vstoupili všichni tři pánové do pokoje. Plukovník Fitzwilliam, který překročil prách první, byl asi třicetiletý muž, žádný krasavec, a však postavou i vystupováním skutečný šlechtic. Pan si byl stejný jako předtím Hertfordshiru. Pozdravil rezervovaně jako vždy paní Kolincovou, a ať už v něm její přítelkyně vyvolala jakékoliv pocity, stanulí tváří v tvář zřejmě s naprostým klidem. Elizabet mu beze slova udělala pokrlátko. Plukovník Fitzwilliam se okamžitě rozhovořil s duchaplností a lehkostí světáckého kavalíra a bavil příjemně celou společnost. Jeho bratranec prohodil něco o domě a o zahradě k paní Kolincové a pak seděl hezkou chvíli, aniž na někoho promluvil. Teprve pak v něm slušné způsoby převládly natolik, že se dotázal Elizabeth, jak se daří její rodině. Odpověděla mu případným způsobem a po chvilkovém odmlčení dodala. Moje nejstarší sestra je teď už tři měsíce v Londýně. Nepotkal jste ji tam náhodou? Věděla moc dobře, že ne. Ale byla zvědavá, jestli dá najevo, že je mu známo, jak se Bingleyovi zachovali k Jane a měla dojem, že se zatvářel trochu rozpačitě, když ji odpovídal, že bohužel neměl to štěstí a se slečnou Benetovou si nesetkal. Víc o tom nehovořili a pánové se zakrátko na to rozloučili.